Prioritou strany za životní jistoty je ochrana zájmu všech sociálně slabých spoluobčanů, důchodců, rodin s malými dětmi, nezaměstnaných. Je jasné, že každá generace považuje za životní jistoty něco jiného. Ale přesto přeze všechno mají spoustu věcí společných. Všichni chtějí být finančně zajištění, být zdraví, žít kulturně, moci cestovat. Již víte, co jsou to životní jistoty? A kdo je strana za životní jistoty číslo 26?